Celkem 52 odsouzených a občanů držených ve vazbě dnes na základě vyhlášené amnestie propustili na svobodu z nápravně výchovného zařízení v Olomouci. Aby se co nejdříve dostali ke svým rodinám, byl pro ně zajištěn odvoz na olomoucké hlavní nádraží ČSD. Tady však příslušníci bezpečnosti a ozbrojené ochrany železnic již měli za sebou pernou noc. V noci na dnešek zde totiž jiná skupina, asi 80 propuštěných vězňů, dělala výtržnosti, zdemolovala čekárnu a rozbila skleněné výplně dveří. Proto se do úsilí o jejich vrácení do normálního života zapojilo i Olomoucké občanské fórum. Jehož mluvčí se zadrženými výtržníky hovořili a vzniklou situaci uklidňovali.